Rybáři v Litvínově na Pavlu začali s prodejem vánočních kaprů. Z rybářství Dvůr Lnáře. Proč zrovna tam odsud? Proč neprodáváte své vlastní ryby? No, máme s nimi dlouhodobou spolupráci, vyprodáváme je tu už minimálně 15 let a ten lnářský kapr je teda mezi našimi kupujícími oblíbený a proto teda tu spolupráci teda rozvíjíme tak. Nakupujeme teda kapra, protože kapr, který ho děláme v našich revírech nebo na našich chovných soustavách, tak si děláme jako násadu do sportovního revíru. A tady teda lnářský dováží amura, kapra, a sumce, štiku, candáta. A v letošním roce jsme teda štik měli dost, takže štiku, kterou prodáváme letos, je z naší produkce. Jste určitě vášnivým rybářem. Co budete mít vy na štědrovečerní večeři na stole? Já budu mít krkovičku a klobásu, protože kapra nemusím. Sice chytám od 7 let, ale kapra nemusím. Proč by měli zákazníci kupovat ryby právě z vašeho chovu? Protože naše ryby jsou velice kvalitní, vysádkovaný. Zákazníci by měli přijít k nám, protože naše ryby za první jsou vůbec starý, jsou 4 roky starý, což je ideální stáří pro konzumaci ryb. Jsou velice dobře vysádkované na čisté a průtočné vodě a kvalita těch ryb je na velmi dobré úrovni. To se potvrzuje mimo jiný i tím, že sem chodí dlouhý léta stálí zákazníci, kteří si kvalitu našich ryb poměrně chválí. Tak už díky tím, že se vracejí ty stálí lidé, tak už to svědčí o tom, že ty ryby jsou v pořádku. Navážíme sem okolo 60 metrických centů ryb. Spolupráce našeho rybářství tady s místní organizací trvá už dlouhých 15 let a nejen zakládá se to na tom, že sem nejen dovážíme tržní ryby, jako by vánoční kapry, ale že jim dodáváme i násadu do místních volných vod. Vánoce bez kapra si neumím představit. Honza Vraný, e-mostecko.cz.